Čau, hoši. Somebody order a knuckle sandwich? Jo. Čau. Takže dneska hrajeme Duo Showdown, aby můj kamarád mě pušnul Prestige 2 na Edgara. Jo, a jmenuju se Laurent a tady máme moje kamaráda. Jak se jmenuješ tak? Čau lidi, já jsem Jáchy a dneska budu pomáhat Laurentovi pušnout Prestige 2 na Edgara. Jo, a ještě umím taky německy, takže... Tak dáme ready a uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Co je náš plán, aby jsme jako udělali? Aby jsme nějak vyhráli. Když budou těžký soupeři, tak budeme kempy. Teďka bych se bral pauzy a zabíjel. Okay. Jsem dead. Tak nejsem. Okay, nice. Edgar se na mě spíkl 100 pro. To je vidět, že se na mě spíkl. Okay. Já se víš, že já jsem udělal jednou 10minutový Leon Prestige. Musíme zabít Crowa. Jo. Nice. Ne, skoro. Zurück in 10 sekund. Když je Snake, tak už skončil Bravo Stars a to. 3, 2, škoda. Nevadí, oni se mnou napíkli. Jo, a jestli nevíte Jášo, kdo je a vidíte ho poprvé, on je velký fan ode mě. Má 2 Prestige 2. Je docela dobrý. Shelly. Open for business. Okay, nice. Ready. YOLO, woo. Yes. No one drowns when I'm around. Pardon. Jsou to silný soupeře pro tebe? YOLO, woo. Ani ne, já proti něm hraju. Whatever. Don't be salty. Prčic. 3, 2, 1. Já jdu na toho Grifa, co ty? Tomar 753, no takový fake. A já teďka utíkám. Teďka Piper. Umřeš? Ne, ale kámo Piper. Nedala úty. To je blbec. Jsem proti Kitovi a někde. Oh my god. Viděl to? Jo. Ten side. Já si počkám na hyper.
chvilinku budu mít hyper. Tak za chvilinku. Já potřebuji, abyš ten do takového malinkého trošku. Počkej, já potřebuji ještě trošku. A budu mít hyper. 3, 2, jsem jde, kámo, jdeš to, nebo mega silný. Když to nejde takhle, tak musím jít takhle. Zachytá aspoň jen. Out small red. 1067. Kámo, proč když šrát ta voda se mega lehčí, protože... Bandy stampy. Já teďka půjdu do třobí. Ten saj, kámo, ten saj. Ty vole. Víte, ten saj, kámo. Já mám úty, takže je to v pohodě. Kdybych na mě skočil, tak můžu i s tím ultimem jako odejít a... Jo, to jsi mi řekl, no. Pači, utíkej. Tak jo, když takhle neskočím a ty mi pomůžeš. A ne, že skočíš na mě, omylem. Jo, nebo. I could do this if I wanted to. Počkat, musíme. Dobrý. Ne, to. Ne, sakryš. Ulti. To je jasný. Let's go, kámo, první místo. Jo, a tady máte do Battlelogu proof, že jsem hrál proti mega silný. Tady někde mám proof. No tak tady ještě nosím. Když tak lidi. Když tak moje jméno v Brawl Stars je Kid753. Ej, kámo, ještě jeden pohár a budu mít to. 4 legendy. Tak pojď, co dobrýho. Kámo, 4 legendary, ok. No, že jo, Star Power, že? Tak Hyper ulti, teda Hyper Star Power, že? Let's go. Kámo, víš, co jsem dostal? Co? 2x500 kreditů, no nic. Kolik máš na hry? 2070. Já mám 2793. Ještě 700 a budeš mít stejně jak já. To bude hodně. I'm a picture of the night. Ej, kámo, ale skoro nikdo se nedívá na moje videa. Takže tak. No kámo, já jsem si včera na mě taky zase vykoukal nějaký tvoje video. A reálně to mělo 200 hlédnutí, to je dobrý. Ale ne video, ale jako short, jsou hodně. Já dělám nějaký, já dělám moje nejdelší video bylo, mám pocit, že asi nějak 30 minut. A ty nejlepší youtubeři, kámo. Já vůbec nevím, jak streamujou. Oni mají speciální takový věcičku. Tak myslím. Ej, kámo, já jsem ani nikdy neměl jednou komentář ve videu, kromě shorts. Mac. Tam Mac skin vypadá jako, že má hypercharge. No. A navíc to je ten 89 Prestige.
Skáču na Mac. Hra. Ten. Nice. Gold? Yes, koukám. Pojď, mám tady Edgara. Ale já taky taky. Ale já jsem moc... Oh, okay. Nori! To je první místo, teda druhý místo. Já si budu dávat random skiny. I could do this if I wanted to. Budeme hrát bez skinů, kámo. Budeme hrát bez skinů, ať je to lepší. You can't make me. Mám normálně Edgara. To vypadá mega kurz. Normální. Cordelia. Jaký máš ty z Cordelia skin? Já mám takový ten toxický, který dostaneš za 750. Já mám zase Paper Cordelius. Hej, a vy chat, jaký skin máte vy? No. Tak nic. No. Kámo, hej! To se fakt neovylepšilo. Can't believe I have to do this. Zatím Yikes. ne. Páté místo. Ej, jestli uvidím toho Dynamika, tak já od něj utíkám. Tak už beru Surge a už to většinou brát. Somebody call for Surge! Ty jsi vzal skina. Počkej, vezmi si bez skinu. Okay. Somebody call for Surge! Já mám to. Paper nebo to, já už si nepamatuju. Taky cardboard suit. Ej, věděl jsi, že Alanovi zbývá jedna hra a bude v leaderboardu českým? Fakt? Jo. Oh my god. To v pohárcích? Ne, This is so lame. pohádcích na kyta. No nic, kámo. Kolik má? 487. Time to reboot. Nebo spíš back to jsou 487 lidí. Kdybyste nerozuměli. 59 stupňů, tak dostaneš zpátky ultimate. Jo, vědím. Camping. Kej. Doufám, že nikdo tě neviděl. Nebo kdyby neviděl, tak já skočím sem. Oh shit. Babko, nejsem, prosím, babko. Ona nás skočí 100 pro. Já to vím, kámo. No nic! So awesome. Sem jde. Kam právě že? Hyper. Teď? Jaká má jsem nějaký hyper ulti a teďka... Ej, kamo, oni se na nás píkají, kámo. Tohle je proto... Počkej, já se podívám, koho máš ty... Nebo koho si mám vzít? Někoho lehkýho, aby jsme měli lehký soupeře. Tak já vezmu třeba... Piper. Piper? Takže říkal, že za něj homies, nebo Doge. Jo, Piper nebo Doge. Já to umím. Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Že Doge říká nějakou... Milkshake, blablabla. Kámo, aspoň 2-3 goldy. Iron Bronze, to seš ty. Hej, jdeme na Edgara. Hej, Koko. Si myslíš, že může tak? Kámo, já jsem viděl takový hack na toho Edgara.
že jestli honí, jestli ty honíš nějakého soupeře, tak umřeš, ale jestli někdo jako protihráč tě honí, tak můžeš útočit, ale ten, kdo tě honí, tak nemůže. Třeba Edgar. Právě, protože ty jak chodíš, on chodí za tebou, tak ty útoky zůstanou na místě a on teda do nima chodí. No. Mám skočit? No. Kam skočil do pojednání? Já si počkám na hyper, počkám na hyper. Hyper ulti! Yes, sir. Yes sir, yes sir. Yes sir. Yes sir. Nikam já udám video jako bez tebe. A uvidíme, jestli budou uhádnout, kdo to bude. Já si myslím, že nikdo se nedívá na moje videa, takže tak. Koho ty mám? Vem si třeba někoho srdečný. Zkus Artýho. OK, RT. Practice match. Teda practice ground, training grounds. Jo, už mám video. Teďka to takhle ukážu. Pending. Ej, ale mě tam ulti vůbec nejde. Já vím. A mě vůbec spectatit nejde. Já když na to kliknu, tak tam je spectate already pending. Kamo, co to je? Oh my god. Víš, že když máš hypercharge na toho Artyho, tak kámo, jako hyper ulti, tak ono se tam krouží jako nějaký ty tvoje kroužky, nebo já nevím. Jo. Okay, ready. Okay. Kamo, já jsem se díval na Snake tak Rage Quit a víš, jak to je? A uděláme potom video z Robloxu z nějakého oby. Klidně. Počkej, já musím říct něco. Back on the grind. Tak jsem tady. Počkej, neuděláme betu. Jo, klidně. Jako na bravku a potom to zkusím. Verdi, můžeš mít 3 minuty, ale na nějakou písničku můžeš mít 1 minutu. Ale bez písničky 3 minuty. Věděl jsi, že Dope je healer, takže kdyby někdo něco ubral, tak já bych udělal tohle a byl bych Já vím, já jsem to zjistil už. Já rozhrát ten bounty match. Tak jdeme dát friendly battle. Ano. Tak je, invite me. Tak. Bot, kliknout. OK, hej, ne, já dám nějakou to. Hej, mám dát Mandy versus Tensai. Jo. Někdo bude uprostřed a to je procenta málo mega. Já dám každý bot pryč. Takže mám si vzít Mandy? Ano. OK. Ne, ale to potřebuješ boty vlastně. Já jsem to hrál s Eminem. Takhle. Jo, no to potřebuješ, já taky. Tam se prostě sude křoví a někdo bude...
A fakt málo procenta budeš uprostřed. Já jsem koko. A my jsme vedle sebe. Kamo, já jsem kos. Já jsem kos. Nezabij mě, nezabij. Budeme spolu. OK. Ej, ale kamo, já jsem omylem dal to. Počkej, dáme si hyper ulti. Jo. Dobrý, teďka mě nevyhýlovat. Teďka já. Až budu mít, vole, plný hápka, jo? Jo. OK. Já už mám ulti. Bo, ale já jsem koko, já jsem kámo. Tam někdo není uprostřed. A jo. No nic, kámo. Tak počkej, necháme si umřít. Jedu do poisonu umřít. Bra, musím něco přidat. Jdu do poisonu a umřu. Kámo, jak jsem ti zabil. OK. Friendly me. Boom. Tak. Bearbeiten. OK. Boom, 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 boom. A teďka tam dám nějaký spawn. Ale jaký spawn třeba deletenu. Tak tenhle ten. Aha, tady tak. Boom. Boom. A teďka přidám víc powerboxů. Tak. Dobré, sašet. Co ještě mám přidat? Nevím. Speichern. Beenden. A teďka dám každý bod, aby byl Mandy. Auswählen. Auswählen. Já jsem nedal game do prčic. Auswählen. Mann. Mandy. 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 Ej, kámo, my už děláme video pro 23 minut. A jo. Takže vlastně my hrám Bravko 23 minut. A počkej, já si vyměním gadgetu a tak dále. Jo, taky, já jsem to udělal. Gadget, Kex, Krumel. Ready. Jo, jedu. Kámo, ne. Já jsem vpravo. Jde ty. Jako pravo del. Kde? Mě zabil bot. Kámo, ty jsi zabil zase bota. Já jsem 10. Umři, kámo. Nemůžeš mi spěkat teď zatím? Nemůžu. Co? No kámo, já když si kliknu na spectate, tak je tam spectate already pending. Tak, tak třeba si resetni Bravko. To už jsem zkoušel. Hej, kámo, Alan už je možná v leaderboardu, on už má 505. 2505. No nic, kámo. Já jsem kokot zase. Já jsem nedal hyperdrop. A jo, Zeta Skeleton je v leaderboardu. Fakt? Je 168. Kámo, no nic. 2505 na kita. Tady však nikdo není, do prčic. Tak já to zkusím resetnout.
jak to může ohýbat? Spectator already standing. Ej, kamo, ale kde je ten třetí Bravler? Já za chvilinku umřu do prčic. Suck on that! Tak jsem dead, kámo. Boom. Bitter like burnt syrup. Třetí místo. Tady. Ale však jsem dal Hyperdrop, no nic, tak já to si dal, ne? Okay, ready.